Maria. Marie. Co je? Měj rozum, nemá to smysl. Nech toho. Ještě si to všechno dobře rozmyslí, Honzo. Já cítím, že ti to tak lehce neprojde. Proč? Proč? Ahoj. Kam jdeš? Proč? Za ní? Za jakou za ní? Jdeme s Karlem a s Milenou. Nechci, abys chodil. Hele, řekl jsem ti přece... Řekl jsem ti všechno. Já ne. Chci s tebou mluvit. O čem? Marie, teď je to jasný. Nic jsem přece neudělal. Co pak můžu za to, že ji mám rád? No řekni, můžu za to. Můžeš. Může za to někdo? Může. A kdo? Ona. Hele, já musím jít, bohem. Honzo, počkej. Prosím tě, počkej. Honzo, já ti nedovolím odejít, slyšíš? Nedovolím. Jseš normální? Kontroluj se. Teď se mnou mluvíš, jako kdybys byla moje máma. No konečně brigadýr a poslední. To by nemělo být, to je fakt. Posaďte se a vemte si něco k jídlu. No člověče, ne, to je... Kde máte flašku? No, flašku. Kde pak nikdy ani slzat? Chlapi, říkal jsem vám, že tady se chlastat nebude. Toho žuru. A co chcete, pivo nebo Coca-Colu? Coca-Colu. Prý smrdí po tinktuře, ale nalijem je až do pruhnu. Tak všechno nejlepší, Tony. Hodně zdraví. Šefe, to je růža ze skladu. Váskova. No, se na růže líbí, že má vkus. Bubo, nevývácha. Posaď se, růžo. Tohle šéf. Marie, se s náma nenapiješ. Co jste všichni takový milí? Co je? Ahoj. Honzo, nezlob se na mě, já ještě nemám volno. Před chvíli přivezli bouračku, vypadá to asi na sádru. Takže až v 8 před kinem, jo? Tak jo, až v 8, ale určitě. Tak ahoj. Co je? Ne, nic. Zdenko! Už musíme jít. Vzala jsi tu knížku? Vzala, Tony. Hele, tak já vyberu jenom 15, jo? 50 mám. Rozumíš, Marie? Ale jo. Hele, já tomu nechám snížit hlavu a bude to chodit. Tuty. Voko. Zatracená práce. Tuty. Takových 160. To bude vyrovnekat. Nic ti nepůjčím. Proč? Co je? Jste všichni stejní.
Tak dík. Já se s tebou nechci rozejít. Ne. Ne ve zlým. A proč ne? Já na to musím pořád myslet. A to ti kazí večer s ní, že? No, ale ne, Marie. Tak proč ses vrátil? Co ještě chceš, abych dělala jakože nic? Chci, abys konečně pochopila, že... A co ty si pochopil? Co z toho všeho? Že se k sobě nehodím. To jsi pochopil pozdě. A na to není pozdě nikdy. Pro mě už jo. Neblázni, Marie. Celý život chci jen to, co každá ženská. Mužskýho a dítě. Jaký dítě? O čem to mluvíš? To jsi vážně tak hloupej, nebo si jen děláš? Budu mít dítě. Ale to... Marie... Co chceš dělat? Půjdu za ní a řeknu jí všechno o sobě i o tobě. I jejím rodičům. Ale to nesmíš. Já si je vzít nedám. Prosím tě, nedělej to. A tebe taky ne. A buď už sticha, teď mluvíš jako blázen. Honzo, já tě miluju, slyšíš? No, ne, pust! Prosím tě, ne! Slib mi, že za ní nepůjdeš, za tou děvkou. Prosím tě, slib mi, že za ní nepůjdeš. Za jakou děvkou? Co si to dovoluješ? Už dávno jsem se na tebe měl vykašlat, dávno. Já si od tebe život ničit nedám. Bestie! Jedna! Já tě zabiju! Já tě nenávidím! Já tě zabiju! Ježikriste. Marie. Marie. Není možný. Zase kraťas, hloupý kabel, žádná pořádná izolace. Zavolám zvratnici na dispečink. Zavolej. Jo, Hergot, já nechal v mašině tašku.
jsem tebe nezapomeň, Mileno, ano? Co jsi si chtěl? Teda já se ti divím. 3 roky s ním chodíš a pak ho pustíš k vodě. Už ho nemůžu ani vidět. Chodí za mnou jako pes. Vlastně jezdí. On se bez toho autáku ani nehne. No a v čem je Honza lepší? No v čem? Právě že ve všem. Mileno, už musíme jít, jo? Už budou začínat. My jdem, čau. Ahoj. Honzo. Co je s tebou? Nic, co by bylo? Honzo. To je dobře, že jsme teď spolu. Já si nedovedu představit, že bych tě měl ztratit. Proč bys mě ztrácel? Šťávu opustili až ve 4 ráno, tak se tedy nepetrovalo. V noci bylo banko na Hradle, tak odvolali noční. Když to tedy opravili, tak jsem zajel k zakladači. A potom, pane Kazda? Všiml jsem si, až když ji mašina odhodila. Tak říkáte ve 4 ráno. Včera prej skočila pod vlak.
Smrt nastala asi před 8 hodinami. K stanovení příčiny smrti bych ovšem doporučoval soudní pitvu. No, abnormální pohyb krční páteře. Nelze vyloučit její zlomeninu. To právě se mi nelíbí. Vypadá to, že tu ležela už před tím deštěm. Staršina zkoušel psa, ale moc nám to nepomůže. Ten dešť nám to pěkně zkomplikoval. Zavolám dozorčímu. Odvezte ji na soudní. Zatím víme jenom to, že Marie Hamzová je mrtvá. Chceme zjistit, jak zemřela. A k tomu potřebujeme vaši spolupráci. Na dnešní odpoledne předvoláváme pana Ševčíka, Semeráda, Karpíška, Šmardu, Dobíše, Pomeznýho a Kverku. Vyšel jsem ven ze šatny, zrovna se udělal ten kraťas na kabelu. A potom? Šel jsem si pro tašku. Šel jste si pro tašku. Já když jsem se vracel od té mašiny, tak se mi zdálo, jako by někdo volal. A co? To jsem dobře neslyšel. Ale teď mě napadá, že to mohlo být jako... jako pomoc. Už máš teď, já nevím. Kolik bylo hodin? Jo, to si bohužel taky dost... těžko pamatuju, no kolik mohlo být, tak... čtvrt na devět, pač v devět už jsem byl doma. Děkujeme, pane Ševčík. Pan Semerád. Narozen kdy a kde? 9.11.51 v Praze. Trvalý bydliště? Praha 7, Purkyňova 34. Vzdělání? 4 roky SVVŠ. Bez maturity. Kde máte rodiče? Otec zemřel, to bude 10 let. Máma si pak našla jinýho, co na tom záleží. Píšete si? Ani nevím, kde je. V kolik hodin jste včera odešel z dolu? No, něco před 6. Skončila šichta, začalo se stmívat. To znamená asi tak 2 hodiny před tou... Ano, 2 hodiny před tou sebevraždou. Jak to víte? Co? Jak víte, že to byla sebevražda? Ráno to říkali chlapi u píchače. Na oslavě Karpíškových narozenin jste tedy nebyl? Ne. A co jste dělal v tu dobu? Šel jsem domů. Tam jste došel kdy? No, asi tak... No? V kolik? Kolem 6:30. Prosím. Děkuji. Tedy... 6:30 jste došel domů. A potom? V 8 jsem šel do kina. A proč jste se rozešel s Marií Hamzovou? Je přece... byla o hodně starší, skoro o 10 let. Ano, ano, ano. Máte mladší? Ne. Nemám, žádnou jinou nemám, opravdu ne. Přece si nemyslíte, že Marie skočila kvůli mě pod vlak? Pod vlak neskočila. Bláho, přečtěte panu Semerádovi pitevní nález. Stačí ten závěr. Ano. Zhmožděniny na rtech, příčina smrti, zadušení. Takže, pane Semeráde, na koleje ji někdo položil už mrtvou. Pak to nechápete. Musel to udělat někdo z nás. Přece to nemůžeme nechat jen tak. Někdo z nás je vrah.
Viděli jste můj zapalovač? Někdo mě ho vzal. Prosím tě, kdo by tě bral takovej vergl? Tak si ho najdi a neotravuj. Tak řekněte, Jergot, něco. Co budem dělat? Však já ho najdu, já mám dobrý oči. Zvlášť v noci. Jako sova, vidí Honziku. Co já mám společného s tím tým zapalovačem? Mluvím o zapalovači. Tak to řekněte rovnou. Myslíte si, že jsem ji zabil já? Ale Honziku, když si odešel dřív, než jsme slavili ty narozeniny. A potom večer si tady už nebyl. Ještě opatrovejš. Sakra. Tady, aby člověk porád dával majzla. Tenhle flek je pod psa. Nejhorší figura na celým řezu. Každou chvíli se to může utrhnout. Dávej bacha. Pojď. Já. Všechen ten jíl vozíme vlakama k zakladačům. Ha? Včera jsme tam měli banko. Pořádný. A ráno už to asi jezdilo. Lidi tady nejsou špatní, to poznáš. Až na jedno, lejtuji na měsíc na výpomoc Penzna, říkáme mu dědek. Zámečníka máme v lázních. No, však ho taky poznáš. Pojď. Dole je klapkař Franta. Pěknej výkuk. Pořád je si nějaká potíž. Řečí jako falackej, ale jinak dobrák. Prosím tě, jak to zase sypeš? Všechno bude fažůru, šéfe. Ale děláme jako blázni, aby byli podíly a on si tu dělá bábovičky. Má rozum. No, za pár dní tu budeš jako doma. Tak les. Abys mi tu chodil bez přilby. To byl fofr, co? No jo. Trochu to tu seškrávně a jedeme, lidi. Chybí nám 10 vlaků. A dávat bacha. To je jasný, šéfe, to nahrabem. Aspoň měl mladý pořádný představení. To zíráš, co? Co bys zíral? Vy tu civíte, jak na panenku Marii. Už měsíc buzeruju starýho, aby mi sem přihrál dva lidi. Eda Krátký bude na pasu pod výložníkem. Zítra přijde ještě jeden. Já jsem nějaký Tony. Jo, to jo, tak už jsi se vykecal, vlez do boudy, jedem. Dávaj bacha. To
Kamaráde, jsem rád. My dva máme spolu nějaké účty, co? My dva. Já vás vůbec neznám. To věřím. Já jsem táta Zdenky. Aha, dobrý den. A jestli se ještě jednou dovím něco o tobě a o Zdence, tak tě zlinýruji, že tě vlastní máma nepozná. Že se už jedna kvůli tobě zprovodila ze světa, to ti nestačí. To není pravda, do toho mě netáhejte. To skutečně není pravda. Hamzová neskočila kvůli němu pod vlak. Někdo ji zabil. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste ovšem mimo podezření, že? Byl jste v pondělí večer v kině. Ano, byl. Kde? V Zenitu. Co hráli? Já potom nešel, měli vyprodán. Lístku bylo dost, pane Semeráde. Ale... Dobrý den. Dobrý den. Tak co jste doopravdy ten večer dělal? No, co jsem dělal? Co jste dělal? Šel jsem domů. To znám, to jste říkal včera. Po šichtě jste přišel domů v 6:30? Ne, já myslím až potom od toho kina. A promiňte, na to jsem zapomněl. Ano, bylo vyprodáno, šel jste domů. Byl jste sám? Ano. Takže byste těžko hledal někoho, kdo by vám tu samotu dosvědčil, že? Ano. Pane Semera. Ano. Prosím. Nechcete mi už konečně říct, jak to vlastně bylo? Pokud jde o vaše alibi, jste na tom dost špatně. Jestli ovšem neopravíte svou výpověď. Já nemám, co bych k tomu dodal. Proč jste tvrdil, že nemáte žádné děvče? Já vám nerozumím.
Ale rozumíte, Blaho. Prosím, slečno. 8 hodin jsme se sešli před kinem. Byli jsme u Honzy celý večer až do 10. Potom mě doprovodil až domů. Prosím tě, Honzo, řekni mi, že to všechno není pravda. Co? Říkají, že jsi tu ženskou zabil. Kdo to říká? No snad tomu nevěříš. Proč jsi mi o ní nikdy nic neřekl? Kdyby to byla pravda, že jsem ji zabil, tak by mě přece nepustili ven, no řekni. Zdenko, neblázni, přece mě pustili. Proč myslíš, že Honzu pustili? Nevím. Koukej. Vidíš ho? Kdo je to? Přišel dneska ráno, prej dělal u dráhy. Máš u sebe nějaký prachy? Kolik? Aspoň 2 kila. Člověče, ty jsi pořád bez koruny. 150. Tak jo. Na. Vem si lepší. Kouří stejně furt samej šumt. Jak si to, prosím tě. No, no. Nějaký ujížděj nervy. Tvrdíku, startky. Ne. Jí. Po neděli vám, pánové, představím svoje fáro. A hele, kde si tak najdou schrastil prachy? Co ti do toho? No jenom, že ti chybilo 15 000. Předevčírem. Tak tady to je, pánové. 8, trpaj z líčku. Tyko, jaké jsou na mě? Počkej, živnosti prochlastel, nech taky něco na mě. Nevykládej, říkám, že tyhle jsou na mě. Tak mu to napiš, Bertíku. Dobře. Kde jsem sehnal prachy? Kámoš mi je půjčil. Takovýho kámoše bych taky potřeboval. A co ty, Honzík? Co já? No jistě, že ty. Ještě si nám neřekl, co ti chtěli. Pořád to samý. Když jsem byl kolem 7:30. Jenže já mám alibi, rozumíš? A jaký, Honzík? Byl jsem s tou holkou, co s ní chodí. Všechno mi to rozsvědčilo. To je teda pěkný, všichni máme alibi. Ale někdo to udělat musel. Ale kdo? Však u něho dostanou, jenom se neboj. Bydliště? Komořany. Zaměstnání? Na dole. Děkuji. Dobrý večer, pánové. Váš průkaz bych prosil. Jste z Prahy? Co tady děláte? Na dole. To jsou parťáci. Že tady nemáte potvrzení o zaměstnání. Dejte si to do pořádku. Váš průkaz bych prosil. Eduard Krátký? Zaměstnání? Tam to máte napsaný. Divím se, že nemáte nic lepšího na práci, než buzerovat lidi. Jak to se mnou mluvíte? Mám takový zvyk. Mluvím s každým, jak chci. No dobře, no. Když je to důležitý pro vaše sebevědomí, prosím, děkuji. Naschledanou, pánové. No, to jste teda trochu přenal, Edo. Dělal taky jen svou povinnost. No, to by že jo.
Je to jasný, Edo. Někoho hledají. No jo, ale aby našli toho, kdo zabil Marii, na to jsou krátky. Pardon, zvolím. Prosím, to máme jednou, dvakrát, děkuji. Prosím, prosím. Dobrou chuť. Honzo. Co? Bacha na hubáčka, je to fízy. To je blbně. Tisíc. Vybrat. Prosím. Tohle číslo vás budou volat k pokladně. Děkuji. Prosím. Já bych chtěla 1500. Vybrat. Vybrat. Prosím vás. Ne, nevolal. Děkuji. Dovolíte? Děkuji. Slečno, jak je to možné? Všichni už jsou hotovi. Musíte ještě okamžik počkat. Nemůžou najít vaši kartu, víte? Děkuji vám. Uložit 500. Počkejte tu. Děkuju za to zavolání, která to je. Ta blondýna v kostkovém kabátě. Dobrý den. Dobrý den. Bezpečnost. Jak jste přišla k té spořitelní knížce? Já jsem šla vybrat přítelkyni. To se mi líbilo, jak jsi včera říkal, že s každým mluvíš, jak chceš. Člověk se nemá hned podělat. Prosím tě, nedělej z toho případ. No ne, vážně. A dávej si bacha, ten novej ten hubáček je prej tajný. Fízli, jo? Hele, už jsou tady zas. Nezlobte se, pane Pomezný, že vás ruším, ale jak pak to bylo s tou knížkou Marie Hamzové? S jakou knížkou? Spořitelní. Já o ničom nevím. Podívejte se. Růža. To je růža. Tak jak to bylo? Já jsem šel brzo ráno na šichtu a najednou koukám, vedle kolejí něco leží. Tak jsem ji zvednul. A dál? Pane kapitáne, já vám to místo můžu ukázat. Počkejte. Ona jí musela určitě vypadnout, když jí tam tudy. Když jí tam tudy, co? Táhli, pane kapitáne, táhli. Táhli? A kolik myslíte, že to bylo lidí? No, jsem myslel, že jeden by to určitě
nedokázal. Víte? Vy ovšem byste to dokázal, ne? Já ne. Já určitě ne. Tak pojďte. Ano. To vás, člověče, nenapadlo, že ten vklad budeme hlídat? Ne. No, teď mě to zrovna napadlo. Ne, opravdu, já jsem ten den šel časně ráno, ještě byla tma. Najednou koukám a knížka, tak jsem ji zvednul, protože někdo ji najde a jistě... Prosím, pane. Ano, ještě si ji ponechá, že děkuji. To už moc nenafedrujete, chlapi, co? Co pak ta mlha? Ta už povoluje. Ale z dispečinku volali, že je na zakladači banko. Bohu ví, kdy teď pojedou vlaky. Zaplať pánbu, že nám to tady konečně odpečetili. Tak Franta. No. Kdo by to byl řek? A proč zrovna on? To bys ho musel znát díl jako my. Ten, jak vidí prachy, tak je všecko úplně jináč. Mně bude povídat, že tu knížku našel, jo? Ty si myslíš, že mu to dokážou? Malovat se s ním určitě nebudou. A taky proč? Aspoň se to konečně vysvětlí a bude pokoj. Máš pravdu. Ale Franta, to je, to by mě nenapadlo. Něco s tím udělat musí, když se jim to nepovedlo se mnou. Marii přece někdo zabil. Mhm, no. A před týdnem tu Marie seděla ještě s náma, vidí Honziku. Ale sám seděl, jak Frantu doprovodili do lapáku, tak co ještě chceš? Co pořád všichni chcete? Pánové, já už toho tady opravdu začínám mít plný zuby. Jen klid, Honziku. Hergo, co mi to tady? Koukni, co jsem našel. No jo. Hele, můj zapalovač. Co jsem se ho jenom nahledal. Pořád, že ti ho někdo ukradl. Ztratil si ho, jak jsme slavili ty narozeniny. No jo. Tak se mě dneska zdálo, že mám u tebe 5 papírů. Starej se o svý porád. To bys neřekl, jak je k tý kolejářský boudě dobře vidět. I v noci. Já mám ho dobrý oči. A pod ním má hubu, která umí mlčet. Když chce. To se ti asi skutečně něco zdálo, dětku. Já bych se na něj vykašlala, stejně je v tom namočenej. Prosím tě, co to říkáš? Takovej nesmysl. To si stejně myslíš jenom ty. Tak proč se pořád zajímají o to, co dělal v 8? Já jsem vás viděla stát u brány před 7. No ale to se klidně na ten důl mohl vrátit. A zabitý předtím, než přišel k tomu kinu? No tak si vzpomeň. Přece když někdo někoho zabije. No řekni, když přišel, jak se choval, jak se tvářil. Noc je někdy zlá a temná jako ten. V černém kupé sedí černý pasažér. Noc mívá srdce z olova a nevíš, proč je taková, proč právě k tobě nechová se fér. Proč tě trápí a jak bankrotář černou kápí
zastře tvář. Chci vědět, co si ten večer dělal od 7 do 8. Proč mi vyslýcháš? Odpověz, Honzo. A ty mi nevěříš, nebo co? Mám doma kvůli tobě peklo. Chodí za náma kriminálka. Honzo, ty mi neříkáš pravdu. Jakou pravdu? Marie po žádný vlak neskočila. Někdo ji předtím zabil. Tak pro boha mluv, co jsi udělal? Ať jsem udělal, co chtěl, bylo to jenom kvůli tobě. Noc je někdy zlá a chutná hůř než plín. Vlaje nad tebou jak černý mušelín. Přijde, když právě na dně si, jak dlouhé smutné procesí a na tvé rámě pověsí svůj stín. Noci příští nebuď zlá, nebuď zlá. Šedesát, pánové. Děkuju, srdečně. Vertíku, velký rům. Jeden rumeček. Tak, tady máš rumačka. Hele, dlužíš mě něco? Těch 5 táců, jasně jsem ti to říkal. Hele, nech mě bejt toho. Já můžu ještě chvíli počkat. Ale moc dlouho ne. Nejpozdějc do zítra do večera. Dej si pozor. Říkám ti, dej si pozor. Myslím to vážně. Jedný cigaretky tvoje keci nebudu poslouchat, dětku, rozumíš? Vyletěl jsi z té boudy jako splašenej. Dobře jsem tě viděl. Zrovna jsem si zapaloval cigáro tímhle zapalovačem. A pak přišel ten šlus na káblu. No a co? Kdo myslíš, že odtáh Marie na kole? Já. Žádáme cestující, aby urychleně nastoupili do rychlíku směr Praha, stojícího na druhé koleji. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík Praha. 33 korun. Lipová. Kam pak? Ahoj. Kde se tu bereš? My jsme se pohádali se Zdenkou. No a? A teď je to fuk. Neblázni. Neblázni a pojď domů. Přitom je Zdenka první holka, kterou mám opravdu rád. Tak já za ní zítra zajdu do špitálu a dám to do pořádku. Fakt, to by mě rozpíchalo. Jen klid. Znáš ženský, ne? Jseš prýma kloud. To víš, že jo. Nevážně, ty seš první kámoš, na kterýho jsem tady narazil. Co je s tebou? Čoče, já v sobě nemám kouska klidu. Mám pořád jenom pocit, že bych měl zajít na policii. To vezmeš? Já jim totiž neřek všechno. Jak to bylo s Marí? No a jak to bylo? No já jsem jí... podváděl se Zdenko. To přece vědí, ne? Ale vůbec ne. Já mám pocit, že tady každý mu úplně jedno, jak to bylo doopravdy. S Marí? Ne, se mnou. U mě se nikdy nikdo nestaral. Ani máma. Sotva táta umřel, hned si našla jinýho. Ten hned začal dělat, že jsem navíc. Byli oba dva šívaně rádi, když jsem vypadl z domu. To ohromná rodinka. A ty jsi byl v pondělí večer po šichtě ještě na dole, Honzo?
Proč? Co bych tam dělal? No, to je fakt. Co bys tam dělal? Dvakrát práva. Naše jsou proti němu, že je podezřelý vraždy. A táta včera říkal, že má něco s nějakým dětkem. Od vás práce kvůli 5000. Co, že mu je dluží? Já nevím. Ten dědek je na Honzovi chce. Můžete se, prosím vás, zeptat, jak to vlastně je? To nechte na mě. A domluvte mu. S tou vysokou. Pořád o tom mluví. Já už vlastně nevím, co mu mám věřit. Ahoj. Promiňte. Počkej, sedni si. Co je? Nediv se. Nejdřív ji toho naslibuješ. Jako s tou vysokou. Studente. Ale teď je to přece jasný, ale napřed musím vydělat prachy. Honzo, přestaň si už jednou vymýšlet. To si chceš takhle kecat až do smrti? Ale ne. Chci ti něco vysvětlit. Jak to bylo s Marií? To ne. S tou vysokou já na ní nemůžu. Nemám maturitu, lhal jsem. A co s dětkem? Co s dětkem? Proč mu máš dát 5000? Hele, nedal jsem mu je, to ti přísahám. Já už ti nevěřím ani slovo. Denko, počkej. Prosím? 5000 vybrat. Prosím. 251, 252, 253. Prosím. Se mi napište heslo, ano? Jak je to? Nemůžu to přečíst. Zdenka. Prosím. A na tohle vás budou volat k pokladně. Dobrý den. Dobrý den. Já bych chtěla 1200. Měl jsi pravdu, Jardo. Kdyby volal starý, hned se vrátíme. Dobrý večer, slečno. Co si přejete? Chtěla bych tu... Prosím vás, můžete dát panu Semerádovi? Ano, vyřídím. Děkuju. Prosím. Já si brnknu, jo? Ano. A dejte mi ten dopis pro Honzu, já mu ho tam vemu. Prosím. Děkuju. Tak jeden, chlapi. Tak dělejte sakra, ať to tu můžou schrábnout. Já za to vem. Mě policajtovat nebudeš. Já ti ještě ukážu. Nebo nechte si ty keci a tahejte. Pozor, chlapi! Pozor nad vámi! Udrž se vám! Pakázat! Udržíte!
Ještě 2 metry můžeš. Kdo tam zůstal? Kverka. Je to skluzová partie, nestačí utéct. Tak dělejte, chlapi. Ale pozor. Opatrně. Krucial. To nám scházelo. Zavolám sanitku, soudruhu kapitáne. To už je asi zbytečné, ale zavolejte jí. Počkej. Poznamte taky na oddělení, že pod závalem zůstal Kverka a že zjišťujeme okolnosti. Jasný. Opatrně, Honzo. Obraťte ho. Jo. Pomoz mi. Tak začneme. Pane Ševčík, byl byste tak laskav? Prosím. Rád bych vám položil pár otázek. A co jste dělal vy? No, my jsme slyšeli, jak voláte. Jo. To ti posílá Zdenka. Ti? Kapitáne, já jsem zabil Marii. Proč, pane Semiráde? Zabít. Opravdu ne. Ona mi vyhrožovala, že bude za Zdenkova, že jí všechno poví. Byla jsem v jiném stavu. To si ovšem vymyslela. Vymyslela. Nic takového soudní pitva nezjistila. Ale to ženské někdy dělají, když si chtějí udržet chlapa, ne? Ježiši Kriste, tak... Tak co? Nechte mě bejt. Já už dál nemůžu. Bláho. Jak je to v tom dopise? Vím už, proč si ten večer přiběhl ke kinu takový divný. Nejradši bych si pustila plyn. Zdenka. Přiznal jste, že jste zabil Marii Hamzovou. Proč ale zapíráte, že jste ji odtáhl na koleje? To udělal dědek. S tím já nemám nic. Ano, starý Kverka vás viděl, jste krátce po činu utíkal z boudy. Pomohl vám, co? Možná, že ji na koleje odnesl sám a pak vás začal vydírat a vy jste ho v pravou chvíli odstranil. Jak odstranil? Podrazil jste mu nohy, když se utrhla ta stěna. Já ho nezabil, dětka, ne! Chtěl jste umlčet jedinýho svědka. Ráno jste si bezpořitelně vybral 5 000. Našli jsme je u mrtvého Kverky. Neměl jste čas vzít si je zpátky. Ale to není pravda! Sedněte si! Vždyť já mám ty peníze tady! Thank you.
Stůjte. Otočte se ke zdi. Rozkročte se. Opřete se rukama o zeď. Pořád. Vstupe. Prosím vás, ještě jednou. A klidně. Kdy se to stalo? Měl na sobě černý punčocháč a roztržený. Víte to jistě? Ano, určitě. Jak byla oblečená, když ji našli? Nelírovaný kabát, bežová halenka, hnědá sukně, světlé punčocháče se vzorováním. Úplně nové, nenošené. A kdo vám dokáže, že v té marinkotce měla černé? Chovejte se slušně a o svém případu nemluvte, jinak se hned vrátíte na celu. Ano. Ahoj. Povolili mi návštěvu. Potřebuješ něco? Edo, prosím tě. Zajdi za klukama na šichtu. Ať si vzpomenou, jaký punčocháče měla Marie na sobě ten večer, kdy se slavili Tonyho narozeniny. Jsem ráda, říkal jsem vám, že o svém případu nesmíte mluvit. Udělej to pro mě, Edo. Konec návštěvy. Edo. Jděte. Edo, prosím tě, nezapomeň. Běžte. Zeptám se. No, dalo nám to trochu práce, soudruhu kapitáne. Tento týden bylo opravdu
hodně vkladů a výběrů, ale z toho vašeho seznamu si v posledních dnech vybrali větší obnos. Tihle dva, prosím. Děkuji vám, soudruhu řediteli. Moc jste nám pomohl. Přátelé, během týdne tu zemřeli dva lidé. Jak víte, nebyl to jednoduchý případ. Déšť smazal skoro všechny stopy. Dneska ovšem už víme víc. Projdeme si ještě jednou společně obě kritické situace. Marii Hamzovou a Kverku zavraždil totiž jeden a týž člověk. Prosím. Prosím. Tak, pane Karpíšku, jde o ten okamžik, kdy všichni odešli a vy jste zůstal s Hamzovou sám. Co jste si řekli? No, chtěl jsem, aby mi půjčila peníze. Kolik? 15 tisíc. Marie slíbila, že přinese vkladní knížku a já, že je vyberu ze záložny. Dala vám ji? Ne. Najednou si to prostě nějak rozmyslela. Jaké měla na sobě punčochy? Černý. Určitě černý. Jak to, že to víte tak jistě? Protože si je roztrhla tady o ten hřebík. Děkuji. A co vy, pane Semeráde? Jak to bylo s vámi? Pohádali jsme se a pak mi řekla... Teď jsem to už všechno vypověděl. Lékařská expertíza nezjistila u Hamzové žádné stopy poškrcení. Zemřela zadušením. Vy lžete. Proč bych to dělal, když jsem se ke všemu přiznal? Podle stop na tváři a na rtech se Hamzová bránila. Rty měla rozkousané. Tady nejde o zabití, Semeráde, ale o vraždu. A naproti tomu vy tvrdíte... Já mluvím pravdu. Trváte tedy na své výpovědi? Ano, trvá. A teď si předvedeme situaci, když zahynul Kverka. Postavte se, prosím vás, tak, jak jste stáli před závalem. Vidíte tam místo Kverky? Ano. Jsem? Vy jste právě přicházel, že? Ano, vracel jsem se od Hradla. Takže jste měl celou partu pěkně před očima. Ano. Co se stalo, když se utrhla ta stěna? No, všichni se rozutekli. Pustili háky a utíkali od vantu směrem sem, k mašině. To víte, bylo to pár vteřin, tak... Ale... Počkejte. Tady to bylo jinak. Co bylo jinak? Honza se mi rád nestál tak blízko u Kverky. A tady na pravé straně... Ano. Soudru kapitáne, z několika důvodů si myslím, že to bylo všechno jinak. Co všechno? I smrt Marie Hamzové. Co ty o tom, prosím tě, víš, Edo? Co se do toho plete? Jasný, to jsi tu ještě nebyl, tak mlč a dělej, co máš. Okamžik. Potřebovali jsme zjistit... Co nejdříve, jak se to stalo? Poznali jsme, že tady pan Semerád nám něco tají. No, a tak jsem šel, i jeden z nás, na pár dní pracovat. Já s ním souhlasil. To, co se stalo, leželo na všech. Tak tedy to je poručík Krátký. Odkud ty jsi přišel? Od Ráhy. Na mou duši, od Ráhy, dělal jsem Vechtra. Tak prosím, poručíku.
Ano. Opakujte svou výpověď. Po oslavě Tonyho narozenin jste šli do šatny. Vy jste pak vyšel. Sám? Ne, s dětkem. S Kverkou. A kam jste šel? Pro tašku do mašiny. Zdálo se mi, že slyším nějaký volání. No. Snad to mohlo být jako pomoc, ale to... To jistě nemůžu říct. Kdyby mě to tehdy napadlo, tak jsem tam samozřejmě šel. Odkud se to ozvalo? Jako od kolejářský boudy. Nebo snad z ní? Kolik bylo hodin? Řekl jste, že tak po čtvrt na devět. No, to se dá zjistit dost přesně. Jak? Bylo to pár minut po tom šlusu. Jak nastal ten kraťas. Všude pak byla tma. To jsem viděl taky, jak zaslo světlo. Běžel jsem už po kolích, jak jsem utekl z kolejářský boudy. Mm-hmm. A teď prosím vás, když jste slavili ty narozeniny, vzpomeňte si, měl Kverka ještě u sebe ten zapalovač? Tu pistolku, je to důležité. Určitě ji měl. Chtěli jsme všichni připálit Marii, ale dědek nás předběh, to vím jistě. Měl ho ještě potom, před boudou. Zapaloval si, jasně si na to vzpomínám. Nadával na ten kraťas. Hmm. Ale druhý den už ho neměl. Naši lidé ten jeho zapalovač našli v kolejářský boudě. Už to ráno, když jste objevili Marii Hamzovou na kolejích, jsme zjistili, že byla zabita někde jinde. Proto jsme dali boudu zapečetit. Z toho tedy vyplývá, že Kverka musel být v boudě ještě po oslavě Tonyho narozenin. Co by tam dělal, Edo? Promiňte, soudruhu poručíku, je to možný? No právě. Co tam dělal? Nezlobte se, soudruzi, ale co tím chcete naznačit? Že Marii zabil dědek? Pro boha, proč? A kdo zabil jeho? Ten, kdo stál vedle něj, když jste táhli ten kabel. Postavte se tak, jak jste doopravdy stáli. Kam jdeš, prosím tě? Já jsem přece vedle dětka nestál. Co blbneš, já jsem stál celou dobu po tvý levý ruce. A určitě jsem byl poslední. Co je to za nesmysl? Hergo, co? Snad nechceš říct, že jsem dětka zabil já? Co bych z toho měl? Co pak mě překážel? Ano, správně. Jde o to, komu jeho smrt prospěla. Kverka se pokusil vydírat Semeráda. Ten si taky skutečně bezpořitelně vyzvedl 5 000. To jsem nezapsal, ale nedal jsem mu je. Jenže po Kverkově zavraždění jsme v jeho peněžence našli jiných 5 000. A dnes ráno jsme zjistili, kdo ty peníze bezpořitelně vybral a komu patří. Ale to by znamenalo, že Kverka vydíral dva. Ano. Viděl mě, jak jsem utíkal z boudy, co jsem mohl dělat. Já mu ty peníze chtěl dát, opravdu chtěl. Ale já ho nezabil, na mou duši. Soudruhu, kapitáne, koho ještě Kverka vydíral? Vraha. Ano. Skutečného vraha Marie Hamzové. Dobyši, mějte rozum. Nemá to smysl. Tohle jsem říkal Marii. Nemá to smysl. Přesně tohle. A nedala si říct. Honza si myslel, že Marii zabil. Utek a pak jste přišel do boudy vy. Je to tak? Tak dobyši, jak to bylo? Thank you.
Marie. Co chceš? Něco jsem ti přines. Nic nechci. Už jsem ti jednou řekla, že nic nechci. Marie, vykašli se na něho, prosím tě. Přece vidíš, že o tebe nestojí. Přišel jsi mě utěšit? Ne, to ne. Ale chtěl jsem ti říct... To jsi vybral tu pravou chvíli. Jestli si myslíš, že se k tobě vrátí, tak toho se nedočkáš. Nebudu na nic čekat. Zaplatím ti je. Chceš jít? To, co ty holce řeknu, na to do smrti nezapomeň. Marie, Honzu nedostaneš, jenom si uděláš ostudu. To je mi jedno, ale ona ho nechá. Nenechá, ty to víš dobře, že ho nenechá. Ona ho nechá, protože já ji zabiju. Já ji zabiju, tu děvku, ne! Prosím, co to říkáš, co to říkáš? Ty jsi zešílená. Co se o mě staráš? Já tě mám rád. Nech mě. Marie, zůstaň tady se mnou, prosím tě, Marie. Ty jsi zbláznil, prosím tě, nech Marie. Mě. Pusť mě! Prosím! Marie! Prosím, pomoct! Marie! Co se stalo? Tady ji nemůžeš nechat. Dáme ji na koleje. Já ti pomůžu. Odveďte ho. Kdybych neutek, nic by se nestalo. Vůbec nic by se nestalo, Edo. Pane Semeráde, vy půjdete s námi. Proč? Podepsat protokol o vašem propuštění. No tak pojď, Honzo.